Kubo, vstřelil si první branku v letošní sezóně. Byla to klasická přesilovková souhra? Jo, bylo z přesilovky a samozřejmě něco takového jsme podobně trénovali a teď to vyšlo na mě, jsem střílel a spadlo to tam. Denis Kusík je tam krásně našel, byla to sesvičená věc? Jak říkám, máme tam víc variant, zatím nám to extra nepadá, dneska to spadlo. No. Necítil jsi trochu deku, přeci jenom byl jsi několikrát kousek od toho, aby si skoroval a padlo to tam až dneska? Necítil deku, ve svém věku nějak neřeším body, samozřejmě někde v pozadí to člověk ví, že ještě gola nedal, ale není to pro mě důležitý. Důležitý jsou pro mě týmový body. Dnes to byl vyrovnaný zápas do druhé třetiny. Rozhodlo brzké inkasování v té třetí? Určitě. Dvě třetiny, myslím, že to byl vyrovnaný zápas. Nepovedl se nám začátek do třetí třetiny a to rozhodlo zápas. No. Nemyslím si, že by to byly nějaký góly, že by nás přehráli, možná i trošku smutný góly, nebo blbý góly, když to řeknu, ale bohužel tam spadli a hráli jsme. Od zápasu v Litvínově hraješ v první formaci. Jak se cítíš na pozici prvního centra? Já myslím, že to je úplně jedno, jestli hrajete prvního nebo čtvrtýho. Naše série bodovaných zápasů dnes skončila. Věříš, že brzo přidáme nějakou další podobnou sérii? Tak jasně, člověk by chtěl, aby to někdy neskončilo, ale to se neděje. A myslím si, že teď jsme nehráli špatně ani dneska ty dvě třetiny. Důležitý bude, aby jsme to navázali v pátek další zápas. Tým opustil ze zdravotních důvodů kapitán Tomáš Plekanec. Jak je to citelná ztráta pro nás? Obrovská, tak to asi ví každý, jako persony v kabině, tak i hokejisty na ledě. A samozřejmě zdraví jenom jedno, Tomáš se rozhod, tak se rozhod. A bude nám chybět, ale na to se nesmíme koukat, no, musíme makat i bez něj a určitě věřím, že se tady ukáže a pomůže nám v kabině. Fanoušci fandili až do poslední vteřiny. Je pozitivní, že nás pozbuzují za každé okolnosti? Jasně, fanoušci jsou skvělí každý zápas, i když prohráváme, i když vyhráváme, takže za to jim velký dík. Možná omluva za třetí třetinu dneska, ale budeme se snažit napravit v pátek.